Tak dobrý den dneska na kanál YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a dneska i s mým obrazem. Doufám, že to moc nebude vadit. Mám tady pro vás krásnou partii z krásnou turné, který skončil v červenci roku 2019, Grand Chess Tour Chorvatsko. A partie Jan Nepomňáčky a Aniš Giri. Prostě partie, která má všechno. Má tam útok, oběť, strategii a na konci velkou chybu. Takže se můžeme podívat, že i velmistři to hrajou někdy jako my amatéři. Tahle ta partie opravdu stojí za to, abychom si ji všimli a na ní podívali. Začíná trošku nezábavně tahem střelec B5, kdy to jsou varianty, kdy ten bílý se snaží tak ušmudlat a přetlačit toho černého. Nejlepší odpovědí je střelec D7, kdy se vymění lehké figurky, vymění se bělopolní střelci a ten bílý má myšlenku, že si postaví pěšce na bílé pole, proto aby mu vynikl černopolný střelec a nebude mu vadit, že nemá bělopolního střelce. Černý má malinko problém se svým černopolným střelcem a staví ho na dlouhou diagonálu. Největší ale myšlenka tohoto zahájení jsou E4 a C4 pěšci, kteří prostě dávají tomu bílému dlouhodobou prostorovou převahu, která šanci hrát aktivněji, mít víc prostoru pro své figurky a trošku tlačit toho černého. Z tohoto důvodu možná i Garry Kasparov řekl, že zajímavé, ne nejlepší, ale zajímavé je zahrát jezdec D7. Výhodou tohoto tahu je, že se nemění žádné figurky. Nevýhoda toho tahu, že jste docela naštvali střelce na C8, který prostě teďka nemá ani políčko, ani tah, ani okno. A možná by se mohlo zeptat toho černého, jestli si nedělá legraci, jestli opravdu chce hrát bez něho. Ale nebudu předbíhat, když řeknu, že tento střelec bude největší hrdinou této partie. C3 je normální tah, kdy prostě ten bílý chce zahrát D4, chce ovládnout centrum. Chtěl bych říct, že i ten bílý tím tahem C3 naštval jednu svoji figurku a to naštval jezdce na B1, protože ten jezdec nemůže na C3, kde už je obsazeno pěšcem. Jezdec na C3 stojí nejlíp a nemůže tam. Takže i tady je to čtvrtý tah a máme tady dvě naštvané figurky. Docela zajímavý obrázek, jak ta šachová hra může být zajímavá. Černý samozřejmě zahraje jezdec F6 a napadne na E4 pěšce. Nejčastější tah je dáma E2. V této partii ale ten černý možná čekal a nečekal, že bílý to zahraje trošku jinak. Ten bílý si řekl, že ten na B5 střelec nechce vzít na D7. A když nechce vzít na D7, tak je tam úplně zbytečný. Určitě někdy dostane A6 B5, takže to je další důvod, proč řeší tohoto střelce. Zahraje střelec D3, aby si na E4 pochránil, a pak zahraje střelec C2, aby D2 mohl jít na D4. Vypadá to bláznivě, vypadá to šíleně, ale opravdu se stalo střelec D3, G6, a střelec C2. Ještě než se stalo střelec C2, tak je tady krásně vidět, že ten černý si postavil krásnou zeď. Tahle ta pěcová formace prostě vystavuje červený semafor bělopolnému bílému střelec na D3 a říká: hej, bílý, ty jsi zahrál střelec B5, střelec D3 a střelec C2. Šesti tahů si zahrál třikrát střelcem. A já jsem ti tady postavil zeď, tak mě dokáž, že ty tři tempa měly význam a měly smysl. A tahle ta partie je opravdu krásná v tom, že ten bílý to dokáže. Střelec G7, D4, samozřejmě rošáda a rošáda. A teďka tady je hrozba toho bílého zahrát E5. Té hrozbě se předchází tahem dáma C7, kdy prostě bráníte, aby si ten bílý nedělal, co chtěl. Černý si řekl, že mu tah E5 nevadí a teďka ta partie začíná být zajímavá. Kdo by chtěl tuhletu variantu hrávat, tak doporučím tuhletu partii jako vzorovou partii B5, E5. Napadnutý jezdec, samozřejmě má to výhodu, že jezdce trošičku dáte do pasivity, ale nevýhoda toho tahu je ta, že ten váš E5 pěšec je docela pod tlakem, protože ho napadá pěšec, jezdec a střelec. A co nechcete, tak nechcete vzít na D6. Proč? Když se podíváte, tak na E4 ten pěšec byl lepším pěšcem než na černýho na D6.
Zahrajete e5 a stále tento pěšec je jasně lepším pěšcem než na d6. Takže vy nechcete měnit něco, co máte lepšího za to, co ten černý má horšího. No, ale když jste takto pod černým tlakem a nechcete měnit, tak prostě buď zavřete oči a dáte e6, anebo všecko dopočítáte. Bylo zahráno e6 a ten bílý si prostě musí být vědom tomu, že to stojí jednoho pěšce. Černý si ho vezme a teď je důležité, aby ten bílý hrál aktivně. Takže zahraje jezdec g5. Dříve než zahraje ten tah, tak se podívejte, že když byl takto pěšec, tak ta zeď na tohoto střelce byla neprůstřelná. Takto ta zeď už má malou vadu a ta vada bude za chvilinku ještě větší. Nejde to vidět, ale ten bílý zahrál jezdec g5, tak vypadá správně, prostě jde si říct zpátky svého pěšce. Černý zahraje jezdec c7 a co tady je zajímavý, že ten jezdec stál na f6 a byl to takový obránce černého krále. Dostal se na c7 a vypadá to správně, protože tady jsou dva pěšci, tady je nějaká prostorová převaha a tady to vypadá, že ten černý bude hrát. Že ten černý bude hrát na dámském křídle a proto má tam docela hodně figurek na tom dámském křídle, kde ten černý doufá, že toho bílého přehraje. Bílý vezme na c5, černý to asi nevezme pěšcem, protože tahle ta pěcová struktura by byla dlouhodobě neudržitelná, tak to vezme jezdcem. A teďka, je tady důvod, proč ten bílý tohleto všechno hrál. Je tady důvod, proč tahle ta partie je v tomto videu, protože tah jezdec h7 je opravdu famózní. Wow, to je krása. To jsou šachy, které mám rád a doufám, že se vám taky líbí. Takže přišlo jezdec h7. Je to oběť figury za jednoho, dva pěšce. Vynuceno vzít na h7 a ten bílý zahraje dáma h5 šach. Nepůjde vzít dámu, protože je tam garde. A teďka se podívejte, jak ten střelec se rozehrál. Střelec, který měl zeď postavenou tak, že ho neprobijete, najednou tu zeď zboural. Hrozí mat dáma h7. Ve f6 asi jediná obrana, šach. Král f8 a přichází tak střelec h6. Po tom tahu to vypadá, že ten černý se může vzdát. Proč? Protože když vezmete, dostanete dáma h8 mat. Když nevezmete, dostanete dáma h8 mat. A když vezmete na g6, tak dostanete dáma h8. A když ten král uhne na f7, tak vezmete dámu na d8. Ještě jednou. Po tahu střelec h6 to vypadá, že ten černý se může vzdát. Ale dáma h8 je špatný tah. A bylo zahráno po věž g6, bylo zahráno dáma g6. Takže to chce, si to může dopočítat a ten, komu se moc nechce, se na to může podívat. Dáma h8 se musí zahrát. Vynuceno a vynuceno vzít dámu. Dobře, ale co tam ten černý má za tu dámu? Má tam věž G2. Nejde vzít na G2, protože tam je šach a dámu byste dobrali zpátky a máte víc materiálu. Takže musíte jít na H1. Nejlepší je věž G6. Proč? Napadli jste střelce a hrozíte střelec B7 si vzít dámu. Takže asi vynuceno dáma C7, střelec H6. Hrozí střelec B7 a mat. A teď ukážu variantu, která není úplně vynucená, ale ukážu, co tam asi hrozí. Dejme tomu A4, tak šach, F3, věž G8. Když se podíváte, jaké má bílé figurky, tak prostě je to obrovský rozdíl. A třeba po jezdec A3 je tam mat. Kdo chce, tak se ten mat může dopočítat. A je tam po věž G1, střelec F3, věž G2, střelec G2, mat. Takže jsou tady takové varianty, které prostě toho
bílého Škoda přesvědčili, že musí vzít dama G6, protože kdyby vycházelo dama H8, tak je to prostě partie roku a ten bílý si zaslouží to vyhrát. Někde tady jsem přál strašně moc tomu bílému, aby to za tu odvahu, za ty oběti a za ty krásné šachy vyhrál. Nakonec to vyhrál černý, ale i za chvilinku budeme přát černému, aby to vyhrál. Střes H6, dáma H6 šach, král E8. Se podívejte, jak ten černý má nehrající figurky. Když se podíváme, jak to vidí černý, tak to je docela zajímavý. Bílý má možnost jednoho a druhého volného pěšce. Ti, když se rozběhnou, tak je to dáma, kterou těžko někdo zastaví. Malinkatá ruční brzda je, že u toho je bílýho král a když je na šachovici dáma, ještě takový střelec a možná dva jezdci, tak to určitě není zdravé nějak s tím spěchat. Jako do koncovky ano, je to hrozba, ale třeba ten bílý by chtěl vyměnit dámy, aby tam nebylo takové nebezpečí. No, vypadá to teda strašně za toho černého, přitom to ten černý vyhraje. Dáme to ale zpátky za bílého. Já jsem si myslel, a možná i velmistři nebo komentátoři, že ten bílý dá do hry figurky a vyřeší, jak rozeběhnout ty pěšce. Ten bílý zahrál B4 a teda zahrál ne zrovna tak, aby podporoval postup svých pěšců. Na druhé straně má to význam. Tohoto jezdce, který je určitě nejlepší figurkou černého, dostanete na kraj šachovice a tam stojí špatně. Bílý teďka musí ale zaplatit za to, že nemůže zahrát jezdec C3. Z nějakého důvodu se mu nechce na D2 a tak šel na A3. Nejde vzít na C3, protože byste dostali dáma H8 šach a přišli byste o jezdce. Proto ten černý zahraje král D7, protože už to jde vzít a nehrozí dáma H8. Když se podíváte, tak ten černý udělal něco dobrýho. Krásně si vylepšil svého krále, neboli dal ho do bezpečí. Je tohle krásné bezpečné prostředí pro toho krále a je to malinkatý plus. V takovýchto pozicích je dobré nespěchat a hrát opatrné šachy. Prostě jednu figurku si vylepšit, pak si vylepšit další figurku a pak soupeře přehrát. Takže první bod, co udělal ten černý, vylepšil si svého krále. Ten bílý je docela ambiciozní a ještě se tváří, že by se tady mohl otevřít C sloupec. Na C sloupci, protože má bílý dvě věžky, by mohl dominovat a ten král by za to mohl zaplatit. Takže proč ne? Ten černý vezme a bílý vezme. A je tady další nehrající figurka, takže podíváme se na toho černého a ten černý ji udá na střes A6. Prostě napadne figurku a nějak zvazbí věžku. Bílý zahraje věžce 1. Nejhorší figurka toho černého je jezdec, teda jezdec nemá stát někde na takové řadě a na okraji šachovince, takže jezdec B6. A teďka se podívejte, že ten jezdec je na výměnu. Černý nabízí výměnu jezdce. Tahle ta výměna je jasně lepší pro toho černého. Ale co má dělat ten bílý, protože je tady docela pasba, ten jezdec asi se musí vyměnit, protože když to vezme na B6 a A krát B6, tak ta věžka se dostává docela do hry, zadarmo napadá na A2. Se podívejte, že takto ta věžka na A8 hraje a takto ta věžka hnedka hraje. Další nevýhoda pro toho bílého je, že ten jezdec na C4 je jasně lepší figurkou než jezdec na B6. Ten jezdec na B6 nemá moc aktivity, zatímco jezdec na C4 je jedna z nejlepších figurek bílého. Takže výměna, která pomáhá tomu černému. Minimálně se mu rozehrála věžka. Tak jo, věž na E1. A ten bílý má dvě dobře postavené věžky, dobře postavenou dámu a bezpečí krále. Možná ale nestojí líp, protože ten černý teďka vymyslí krásný plán. A teďka je bude překrásně vidět, jak ten černý přemýšlel. Takže
černý pohled, jak černý přemýšlel. A říká si, na C-čku je asi volný sloupec, teda ne asi, ale 100% je tam volný sloupec. Je možné, že ten bílý nějak spojí věžky na C sloupci. Je jedno, jestli půjde věžce 3 a věžce 1, ale prostě budou tam spojené věžky. Takže to dejme tomu třeba takto. Když bude na C-čku volný sloupec, kde bude dominovat ten bílý, tak tohle to bude ne tak bezpečné. Je potřeba vymyslet, jak toho bílého přesvědčit, aby ten C sloupec neobsadil. A to se dá udělat tak, že ten C sloupec zavřete. A ta myšlenka toho černého je, že zahraje střelec B7, střelec D5, B5, tahem B5 krásně obsadí poličko C4 a ve vhodný okamžik zahraje střelec C4. Tohle to je to nejkrásnější, co se mi za toho černého v této partii líbilo, jak neuvěřitelně najde zavření C sloupce. A teďka, když si to představíte, tak ten bílý dá dost energie a dost tahu, aby tady zdvojil věžky, a ten černý mu to jedním střelcem zavře. Tím střelcem, který stál na C8 a který byl naštvaný. Teďka ten střelec září a bude zářit za chvíličku ještě víc. Střelec B7, to je krásný tah, dáváte si střelce na nebezpečnou diagonálu, můžou být tady nějaké hrozby. Dobré je občas soupeře trošku pozlobit a pohrozit, protože nevíte, kdy si ten soupeř splete. Dáma E3, ten bílý asi mohl už přemýšlet nad tím, že bude natahovat pěšce, ale napadl na B6. Nevěřím tomu, že to je dobrý tah, protože ten černý stejně chce zahrát B5, aby měl možnost zahrát střelec C4, takže ten tah B5 jenom pomáhá tomu černému. Je tady ještě jedna věc, ta výměna, kdy ten bílý vzal na B6 a otevřel věžku, takže to bílý ho ještě zbrzdí, protože musí vymyslet, jak vyřešit na A2 pěšce. Zahraje A3. Jenomže vypadá to, že dáma všecko vykryla, ale není zdravé, aby dáma si chránila pěšce. Dáma je vaše nejlepší figurka, takže musíte přemýšlet nad tím, abyste tu dámu dávali do hry a aktivně, a ne abyste měli dámu, která brání nějakého pěšce. Takže jasný, je to zatím vyřešeno, ale ne na pořád. Ten černý jde podle plánu, zahraje střelec D5. A i když je to plán, tak se podívejte, jak ten střelec je krásná figurka. Je to figurka, která je aktivní a figurka, která jde i do obrany, která prostě brání a útočí. Takže to je už teďka nejlepší figurka a ta show toho střelce ještě bude pokračovat. Běžce C3. Bílý teda naznačuje, že si pochrání na A3 a jde zdvojit věžky. Jakmile zdvojí věžky na C sloupci, černý zavře soupec. Ale ne dříve, on si počká, až tam budou zdvojené věžky. Takže co můžeme dělat lepšího? Můžeme toho bílého docela zlobit. A tak dáma G8 je určitě takové malé zlobidlo. Dáma G8. Bílý zachrání nebo pochrání tahem dáma H3. Ano, je to pochráněno, ale není zdravé, aby dáma chránila. Dáma má útočit. Na druhé straně dáma blokuje i H pěšce, takže zase to je nějaký čas, kdy ten bílý se nerozeběhne s tím, co má nejcennějšího. Dáma G7. Překrásný tah. Dáváte šanci věžce, aby se dala do hry a ještě s tempem napadnete figurku. Proč? Protože hrozíte střelec G2. Kdyby třeba ten bílý byl nepozorný a zahrál věž A1, tak zahráte střelec G2, vynucenou dáma G2 a pak dáma C3. Takže se podívejte, že ta věžka, i když je chráněna, tak protože hrozí střelec G2 a protože tady září střelec na D5, tak je nechráněna. Proto přijde zdvojení věžek. To by bylo v normální partii nebezpečný motiv, kdyby ten černý už dávno věděl, že jakmile se zdvojí věžky, přijde střelec C4. Takže střelec C4
Věžky zdvojené na zavřeném sloupci nemají žádný smysl, proto se věžky rozdvojí a jakože napadnou na E6. Ta myšlenka je to, že bráníte jezdci z D5, aby šel do hry. Nepříjemný. Na druhé straně máte pořád figurky, které máte šanci zlepšovat a dáma bude stát určitě dobře na D4. Takže dáma D4, taková dáma je, to je krásná dáma, věž po 3. A dáma ještě má nějaký motiv. Když dáte dáma D2, dostanete dámu blíž k soupeři a napadnete nechráněnou věžku. Ta partie už dál skoro nepokračuje. Je to trošku škoda, ale věž B1. A když ta věžka odstoupila z E sloupce a nenapadá na E6, tak jste osvobodil jezdce, což se vždycky hodí. Dáma G3, střelec E2. Hrdina střelec, který stál na C8, dostal se na takovou cestu a během dvou tahů rozhoduje partii, protože ten bílý zahraje věž B3 a je to prohrávající tah. I takový tah se stane super velmistrům a když si dáte 2 sekundy, tak určitě najdete vyhrávající tah za bílého a bílý zahraje střelec D1. Prostě hrdina dnešního večera, nejenom že napadne na B3, ale dává mat na E1. Krásná partie, která mě se strašně líbila, když se na ní podíváme bleskově, tak to nejzajímavější je ta zeď, která je postavená proti tomuto střelci. A ta zeď se prostě zbourá až moc jednoduše, překrásným tahem jezdce z G5, jakože bychom vzali pěšce, ale teďka ne. Jezdce z H7, fantastický tah, který prostě je parádní. Jsem říkal, krásná partie. Dáma H5 a všecko vypadá, že po dáma H6 je tam mat, věž G6 a po dáma H8 se normálně ten černý může vzdát, když ho v partii nezachrání věž G2. Takže vynuceno a škoda, že přišlo dáma G6, ale někde tady ten černý začíná přehrávat toho bílého a krásně vymyslí takovýto motiv. A vlastně nakonec to bude takto. Takže to je obrázek tohoto střelce a podíváme se ze strany černýho, jak ten střelec se dostane do hry. Černý krásně vylepší krále. Dobře, je tam otevřený se sloupec, s tím se nedá nic dělat. Trošičku aktivizujeme střelce, donutíme bílýho k nevýhodné výměně, to se může hodit, běžka ve hře, střelec nabírá na síle, krásně na D5, za chvíličku půjde na C4, je tam. No, dáma se může zlepšit, už nehrozí na E6, zlepší se jezdec, střelec E2, hrdina dnešního večera, právě rozhodl partii. Krásná partie, já doufám, že máte ten názor jako já, že tahle partie stála za to. Jsem zvědav na vaše komentáře, jestli to video má nebo nemá smysl, doufám, že jo, protože teďka si chceme hrát s videem a chceme natočit třeba nové DVD i s videem, takže jsem to dneska odzkoušel, doufám, že vám to moc nevadilo a že to bylo trošičku zpestření těchto videí na YouTube. Děkuji za každý komentář, děkuji za to, že se s námi díváte na naše videa, protože společně děláme ty šachy zase o trošku krásnějšími. Tohle to byla krásná partie a já jsem rád, že jste se na ní podívali. Tak jo, to je dneska všechno, mějte se krásně a někdy příště na YouTube. Čau.